Čau, Kelo. Nazdar. Čau. Já zdravím všechny gýbrovce a gýbrovky, vítám vás u Goat Simulatoru 3. Já jsem mrtvý. Počkej, já mám kolo. Vyskočím, když jsi mrtvej, tak za něco vydrží. Hele, tady byla soška. Já jsem ve veži. Hoši, pojďte. Nechaj ma. Počkej, Gimlik. Sleduj. Pojď, jo, jdeme. Nechaj ma. Vem, já ma. Někam jdeme. Dámy a pánové, pokud byste chtěli pokračování z této hry, aby jsme natočili víc epizod, tak určitě nezapomeňte dát like. Já se beru tady ten míč. A zahrajeme si fotbal. Takže dámy a pánové, nezapomeňte dát tam ten lajčík, případně odběr, budu za to velmi rád. A chtěl jsem si kopnout do toho míče. Možná hořím. Čau, javo. Já jsem zhorel! Jde zhorel, vyskoč a pojď. Pojďme sem nahoru. Pojďme, možná do vody, ne? Bysme měli jít. Nie, však se normálně hoď o zem. A toca. Jako takhle, jo. Dělám to dobře, že tady zapaluju ještě lidi u toho. Javo, já si nemyslím, že to je správně. Pojďme, hele, tady je trampolína. Kde? Prvních několik minut bude prostě, jdeme na tohle a pak je, hele, tady je tamto. My takhle můžeme s jazykem brát věci, takže mám tady plynovou bombu, chce jí někdo? Javo jí chce. Počkej, já si tuto chcem. nebouchla. To chce melon. Bouchla. Melon? Kelo, pojď, mám melon pro těba. Počkej, beru za sebou kamaráda, co těž. Boom, výbušný velohudy. Pojďme se podívat, když dáme M-ko, tak můžeme vidět mapu. A šel bych do té Goat Tower. No nic, jdeme raději pryč. Chlapci, jsem vo veži. Kozej veži. Aha, my jsme měli jít do téhle věže. To je ta věž na té mapě. Jdu tam. Musíme se tam dostat všichni. A potom dostaneme možná nějakou specialitku. Oh, kámo, animace, pozor. Uí. Co tam bude? Speciální korunka, kterou chceme určitě získat. Kamore, něco je. Ano. To taky musíme vzít. Nevím, co to je, ale doufám, že to bude něco na létání. Jdeme do portálu. No. Já mám portálu. Tam v portáli jsem v landingu. Dobrý den. Tak a pozor. Jde hýbat se. Vidíte nahoře? Tu kozu? Je. Yeah. Wow. My jdeme k bohyně koz. A tam někdo leží. To musíme zachránit asi. Myslíš? Kdo to líže? Přestaně lízat, dobře, ale to dělá taky. Ale já musím oživit. Nelíž ma. Ty mě lížeš. Páci, prestaňte se olízovat, musíme se dostat na druhou stranu. Co na druhé straně? A já? Ale zachránil jsem ji. Musíš se post... No. To určitě bude fungovat. Toto bude něco logické. Kámo, ne, tady bude fight s bossem dle mého. Počkej, to nám dalo pryč jenom jeden. Já si myslím. Takže my musíme získat tu korunu, tělo všetko, co nám tam Koukej! Ten smeták chci. Jaké to je upratané. Kámo, takovou kozu chce mít doma. No a splnili jsme nejtěžší úkol, přeskočili jsme zeď, wow. A co je tady? R. Výzdom. Počkej, já jsem to... Budeme moudří, budeme chytří. Já ho prostě malizovat. Instinct now available. Pozor, ty si můžeš vylepšovat ještě tu kozu. Jak v GTAčku si tam namontuješ turbo. Jo, tak za to vlastně máš potom speciální body a nahoře collectibles.
kde já už mám jednu sošku, kterou jsem tam našel hnedka na začátku. Ty krásu, je tady toho hodně. A jsou tady ještě minihry, ale ty jsou ještě zabčerý. Když prozkoumáme větší část toho světa, můžete se podívat vlastně i na tu mapu, tak uvidíme, kde se nachází auta. Tam jdeme. Pojďte za mnou. Chlapci, sledujte. Co pověte? To čo máš? Kilo byl pryč a pak přijde s oblečkem, tyjo. Tady by to mělo být. Start car derby, jedem na to. Kilo je se mnou? Jep, já jsem u těma. OK. Vyhráli jsme už asi. Pojď sem! Dívaj! Jo, ty mu musíš nabourat do zadku, tam má ty bomby. Je to tak. Já si zmyslel, že? Pomoc! To čo? Hej, moment. Toto nebylo fair. Javo, máš poslední bombu. Myslím si, že to je jedna z těch miniher, která se nám odemkla. Tohle. A nemůžu se otočit. Já ti pomůžu. Jo. Super. Dělej. Vyhrál jsem! Ne. Nice. Zrovna takhle trapně, tyjo, to se mi líbí. Jo. Na čo? Už tě mám, kamo. Yeah. No. Boom. Už jsi měl vybouchnout. Skoro. Jo. To je dobrý. Už máš iba jednu bombu. Ty taky. Jsi zmyslel. Čo je? Revíza. Takový krásný pohár to mohl být, co jsme mohli získat. Přilepíme se na to auto, kámo. Ok. Ride along. Já jsem si k němu vlezl do auta, kámo. Však šoféruj. Šoféruj. Erke mu ho ukradnu. Musíme toho týpka dostat pryč z toho auta a někam pojedeme na road trip. Počkej, ho ťahám. A koukej, tu máme nové auto, Gamerik, pozeraj. Aha, to je elektro. Jau. Máš pravdu. Ty kráso, mě to zelektrizovalo. Jo, já to můžu řídit, kámo. Přilepte se mi na auto a já vás svezu. Jau, pojď sem. Počkej, já jsem nějako zelektrizovaný. Kámo, jako prolít jsem se trošku, vůbec nevím, jak se to stalo. Hoši, pojďte za mnou, tady můžete jezdit nahoře, přes ty dráty se dá jezdit. Gamer, pojď. Já už grinduju, už jedu, kámo. Aha, tady to je jenom takovej kousek valej. Ty můžeš i tady naskočit, čau. Jsem tě přeskočil a pak zmáčkneš R-ko, přeskočíš a zmáčkneš R-ko. Nice. To je hrozně dobrý, my můžeme vlastně z té druhé strany naběhnout a pojedeme za sebou, jo, ať se nemusíme přeskakovat. Jupi, jedu! Jedem! Yes, kámo, to je super. Naběhá nám rychlost! A skáču! A kde jsme tady? Kámo, to je elektráreň. Nevstupovat, takže vstupovat. Oh. Tohle bude dávat elektrošoky, kámo. A hlavně to nelízejte. Já jsem to už lízal. Jo, my to musíme takto pozapájet, koukej. Tu se zelektrizuješ. Poši, koukejte, kde jsem. Počkej, zapínám elektrinu, Gamerik. Tady. Ne, už mi skončil charge. Tu dole je rozbitá elektrická skrinka. Od něj se vieš načaržovat. Dobré, máme tento, fajn. Tak. Jdu tam taky, Kelo. Nej! Malá zbraní, kámo, mě těsně předstím. Těsně předstím. Ach jo. Už letím. Kámo, teď to musím stihnout. Jo, mám to. Dělejte tu dole, co je. Yes! Mám. Yes! Nice. 5G, takhle funguje internet, jo? Kdyby vás to zajímalo. Koukej to! Ty jo, a máme jednu ze tří věží, to nám možná otevřelo mapu? Aha, tak ne. Ale je tady ještě další Ghost Tower, to nám odemkne další lokaci a tady předpokládám, že je další. Ty kráso těch je, ta mapa je fakt obří. Vakemoul? To zní dobře, ne? Krtky. Jo, pojďme. Jdeme na krtky. Já mu nám donesl auto, pojď jdeme. A pojď, sadaj. Hej!
Já říkám. Stojí, žádné také kradnu tě nebude, pojď sem. Gamer, pojď, hoďte mi ho dolů. Stop, počkej, já vyhodím. Držím se, můžeš jet. Yeah. Já mám tady boost. Já mu rychle, potřebujeme tam být. Už teď. Jedu. Kuka na to. Kámo, jiný jezdec, ale jde ti to dobře. Jenom něco z to zelené. Ono je to úplně nahoře. A vypadá to jako nějaký štít. Kde? Opravil jsem traktor. Nice. Jo, jak to volí z dola, pak si do toho nased. Mám ten klobuk. Nice. Oh, čekuj. Kuka? To je dobrá, ten traktor, to je luxus, dívaj, jak ho zmasakruje. Jak ho zepálí. Dobře, tak jedeme tam traktorem teda. Jdeme, uiii. Ty krásu, proč je to tady takový, jo, to je hřbitov. My budeme hrát. To budu mrtvé kozy. Jo, to je ten vakamol. Jo, trefil jsem ho. Na něm máš skákat, jo, ne, do něho burať. Skoč do něho. Za tebou, nice. Už já mám tyhle tři, jo? Teda, nebo tyhle dvě můžu mít. Nice. Máme někde skóre? Jebo, pojď. Nice. OK. Yes, dostali jsme čepici, dámy a pánové, koukejte. Jaký fešáci. Tak a když dám tap, tak Kelo říkal, že je tady wardrobe, kde si můžeme měnit. Já můžu mít činku v puse, kámo. O, svatozář. To je hustý. A mám tady 31 tisíc a za to si toho můžu koupit, kámo, hrozně moc. Ty kráso, takhle růžový obleček. Gamer, zvolávají do kostola. Počkej. Zvoníme. Počkej, já si jenom na sebe něco koupím. Tak, můžeme. Pojďte se podívat. Kde jsi? To čo máš v hube? Jebo, kukej ho. Fuj. Ale jaký je namakaný, sleduj. Kámo, toto je jak z Černobylu koza. Tak pojedeme někam jinam. Hele, co je tady dole? Jo, našel jsem sošku tady v hrobce. Jedna ze čtyř. Hodně vzácná. Já bych se podíval zase na tu mapu. Možná bychom mohli jít do té další Ghost Tower. To je tady kousek, 300 metrů. To doběhnem. OK. Hoši, já letím, vidíte mě? Vidíte mě, kam letím? Kde je gamer? Nevím, letí, že někde. Mimo mapu plně. Mě to vypustilo, já jsem někde hrozně daleko. Gamero, už jdem. Já jsem si tady zrovna takhle hrál s Lilkem. Počkej, ty máš policijní auta, co si nevšim. A Kelo je kde? Ten se ztratil. Na cestě, chlapci, hned jsem tam. Já už jsem pri vás, chlapci. Čím se trubí? Hello. Kelo, kde jsi vzal žirafu? Jakou žirafu, já jsem koza. Počkat, ty jsi převěděl na žirafu? Nevím, o čem mluvíš, já jsem koza. Já myslel, že to má být Goat Simulator. Já hrám Golf Simulator teraz. Jste ready? Pomalý, zkus, nevím, či se první. Já jsem. Lol, kámo. Zapni maják, letko. LOL, to čo je? Vy jste... Tak já o to čo robíš, já musím povedět. Co se to děje, k sakru? Yeah. Oh, sorry. Je tady nějaký speciální ostrov a myslím si, že tam bychom se mohli podívat v příštím díle, stejně tak jako prozkoumat zbytek mapy, takže pokud jste, dámy a pánové, ještě náhodou nedali lajčík, budu za to velmi rád, stejně tak mě můžete podpořit i třeba tím, že si pořídíte můj merch, mám tam super podložky a figurky, tak určitě koukněte a mějte se krásně, ahoj! Hello! Žirafa se s vámi lučí, bye! Já jdem do vody, já jsem žralok!